pohodě. Je to dobrý, dobrý. Dobrý. Srpen 2017. Tady je to v pořádku. Na soukromém ranči asi 60 kilometrů na západ od Colorado Springs se astrofyzik a letecký inženýr dr. Travis Taylor chystá zopakovat úžasný vědecký experiment. Vezmeme si voltmetr a připojíme ho na ventil na tom druhém. Experiment, který poprvé provedl před téměř 100 lety tajemný vědecký génius. Vezmi ty dva černé kabely a pořádně to tam utáhni. Asistuje mu investigativní novinář Jason Stapleton a členové místního výzkumného týmu. Můžeme začít. No tak to tady rozsvítíme, chlapi, můžem. Travis a Jason se snaží vypátrat, kam zmizely doslova tisíce tajných dokumentů, které patřily vizionáři vědy Nikolovi Teslovi. Použijeme tyto dvě žárovky. Pokud se jejich pokus povede, potvrdí tím Teslovu teorii, že se dá elektřina přenášet bezdrátově za použití hlíny v zemi jakožto vodiče. Budou také o krok blíže tomu, aby dokázali nejen to, že byly Teslovy teorie celé dekády napřed, tak jo, chlapi, rozjedeme to. Ale že zmizení Teslových dokumentů bylo součástí spiknutí, aby byl zdiskreditován. Právě zapojuji systém. A aby zůstaly jeho objevy skryté před veřejností. 3, 2, 1. Když jsme viděli, že se žárovky rozsvítily a my pochopili, že to potvrzuje ztracené poznatky, bylo to silné. To je skvělý. Einstein řekl, že Tesla byl nejchytřejší člověk na světě a my jsme dnes provedli jeden z jeho experimentů. Můžete to vypnout. Co dalšího bylo v těch chybějících dokumentech, které mu patřily? Kolik tam mohlo být vynálezů a nápadů, na které bychom se potřebovali podívat a zjistit, jaké dveře by nám mohly otevřít? Krátce předtím, než zemřel osamocen v jednom hotelovém pokoji v New Yorku, prohlásil Nikola Tesla, že má 80 kufrů, které obsahují jeho celoživotní dílo. Vše od detailních plánů bezdrátového přenosu elektřiny až po zbraně tak mocné, že by zlikvidovaly celá města. Ale poté, co Tesla umřel, našlo se prý jen pár z těchto 80 kufrů. Lidé celá desetiletí přemýšlí nad tím, co se stalo s dokumenty z Teslových zmizelých kufrů. Mohla v nich být tajemství? Tajemství, která by mohla navždy změnit svět? Prima uvádí Akta Tesla. Beze stopy. Washington DC. Července 2017. Zaparkuj tady. Jeli doktor Travis Taylor a Jason Stapleton do Washingtonu DC. Přijeli se setkat se spisovatelem Markem Seiferem, který je díky desítkám let, kdy se zabýval životem a prací Nikoly Tesly, jedním z největších světových odborníků na něj. Posaďte se. S Teslou jsem se setkal poprvé, když jsem četl knihu, kde se psalo, že Tesla vynalezl indukční motor, hydrogenerátorový systém, fluorescentní neonová světla, dálkové ovládání, roboty, zbraně částicového svazku a už v roce 1901 měl technologii na mobilní telefon. Nikola Tesla se narodil v roce 1856 v malé chorvatské vesničce Smiljan a jeho životní dráha se táhla přes 200 století. Vyvinul všechno od střídavého proudu přes bezdrátovou komunikaci až po systémy dálkových zbraní. Teslovi se dnes přisuzuje vývoj energeticky efektivních automobilů, na dálku ovládaných vozidel, fluorescentního osvětlení, rentgenů a dokonce i mobilních telefonů. Ale svého času byl Tesla s jeho teoriemi často odmítán, neboť byly označovány za podivné, směšné nebo naprosto šílené. Známější vynálezci, jako třeba Thomas Edison, se ho snažili zdiskreditovat. Ale proč? Mohlo to být tím, že byly Teslovy neuvěřitelné teorie hrozbou pro status quo?
Takže jsem využil zákona o volném poskytování informací a napsal jsem do FBI, CIA a do Národního archivu. A začala se ke mně dostávat spousta informací. V roce 1984 jsem napsal do CIA a oni mi odpověděli. Prohledali jsme své složky, ale nic, co by se týkalo Tesly, jsme nenašli. Ale já jsem vás sem teď svolal proto, že CIA zrovna odtajnila své dokumenty a Teslu zmiňuje hned ve druhém odstavci. 17. ledna 2017 během posledních dní Obamovy vlády oznámila CIA, že uvolňuje přes 12 milionů dokumentů k prohlížení v jejich elektronické čítárně. Pro příznivce vládních konspiračních teorií představovalo toto množství zdroj dříve utajovaných dokumentů, které se týkaly všeho od pozorování UFO až po otázky národní bezpečnosti. Během nedávné konference věnované Teslovi a jeho práci se na prezentovaných dokumentech představují některé jeho koncepty a zbytek je začerněn, je to zredigováno. Takže z toho jasně plyne, že tam mají soubory týkající se Tesly. Je to jasná lež. V 80. letech z nějakého důvodu nechtěli, aby to kdokoliv věděl. Ale tady v roce 2001 je jasné, že CIA měla na Teslovi utajený zájem. Jakožto vedoucí expert na poli optické vědy a v oboru letectví a kosmonautiky pracoval Taylor na bezpočtu utajených projektů jak pro NASA, tak pro ministerstvo obrany. Tesla vynalezl téměř všechno, co posunulo naši moderní společnost kupředu a nedostalo se mu za to téměř žádného uznání, jako kdyby ho vymazali z historie i z učebnic. Trevisi, víš, jaký je u těchto dokumentů stupeň utajení? Jo, takže tady nahoře se píše, že to je no-form, z čehož je mi okamžitě jasné, že to je staré, protože tohle se už nepoužívá. Co to je no-form? No-form znamená žádní cizinci, že se tato informace nesmí dostat k cizincům. Jsou klasifikace, kdy to může být tajné, ale pořád můžeme dokument ukázat svým spojencům, ale tenhle ne. Vůbec by mě nepřekvapilo s tím, co o vládě vím, kdyby zadržovali informace, skrývali dokumenty a odmítali vycházet vstříc. Stejně jako Taylor, má i Stapleton vlastní zkušenost se záležitostmi americké státní bezpečnosti a utajení. Předtím, než se stal investigativním novinářem, byl členem elitní námořní jednotky Reconnaissance. Já už do toho vidím. Vláda může nahánět strach, ale když jste pro ní jednou pracoval a víte, jak to funguje, zjistíte, že je to mnohem méně děsivé. Už se v tom naučíte chodit. Marku, to je všechno? Máme se podívat jenom na tohle? Našel jsem nějaké nesrovnalosti v dokumentech FBI a dalších dokumentech. Například v jednom souboru se píše, že Tesla má 80 kufrů. Ale z nějakého důvodu se v dokumentu FBI píše, že když Tesla umřel, tak měl 30 kufrů. Takže bych rád zjistil, jak to s těmi kufry bylo. 8. ledna 1943 byl 86-letý nemajetný Tesla nalezen mrtvý ve svém apartmá v 33. patře hotelu New Yorker v New Yorku. Ale přesto, že jako příčina smrti byla určena krevní sraženina, která se mu dostala do srdce, bylo evidentní, že někdo z jeho sejfu a z jeho pokojů odnesl důležité dokumenty, a to krátce předtím, než Teslovo tělo objevila pokojská. Čekají vždy 3 dny, než vstoupí do něčího pokoje, takže mohl být mrtvý 3 dny. Kdyby ho monitorovala FBI nebo OSS, tak se tam mohli proplížit a odnést to, co považovali za důležité. To vrhá na celý tento příběh naprosto jiné světlo. Ale pokud, jak specifikovala FBI, bylo kufrů, které obsahovaly Teslovy objevy a vynálezy 80, jak je možné, že se jich po jeho smrti nalezlo jen 30? Musím říct, že už tento jeden dokument mě zaujal natolik, že bych se na to rád podíval a zjistil, co se dá. Výborně. Kde chcete začít? No, rád bych se podíval do Bělehradu, protože tam jsou teď všechny Teslovy věci, téměř 100 000 dokumentů. Opravdu? 100 000. V Srbsku? V Srbsku. Bělehrad, Srbsko.
Týden po jejich osudovém setkání ve Washingtonu DC spisovatel Mark Safer, novinář Jason Stapleton a astrofyzik dr. Travis Taylor společně s členem představenstva společnosti Nikoly Tesly Timem Eatonem odjeli do Teslova rodiště Smiljanu v Chorvatsku, který leží jižně od Bělehradu. V rámci svého pátrání po velikém množství dokumentů, o kterých si myslí, že byly po Teslově smrti ukradeny, si domluvili návštěvu v muzeu Nikoly Tesly. Tak jsme tady, páni. Zdravím. Zdravím, Branimíre. Vítejte, jsem velice hrdý na to, co se tu chystá. Pro mě je toto místo přímo posvátné. Musíme si toho tolik říct. Tudy? Prosím. Tak jo, díky. Výborně, díky. Společně s množstvím Teslových dokumentů a osobních věcí je v muzeu také spousta Teslových artefaktů a přístrojů, které demonstrují jeho převratné objevy. Včetně Teslova transformátoru, dálkově ovládaného člunu a to, co je všeobecně považováno za jeho nejvýznamnější vynález, asynchronní motor na střídavý proud. Je to vynález, který stále slouží jako podstata toho, jak je distribuována prakticky všechna elektřina na světě. Ale ze všech vystavených Teslových osobních věcí novináře Jamesa Stapletona asi nejvíce zajímá vynálezcův osobní trezor. No, to se podívejme. Takže toto je ten safe. Páně, to je vzrušující, na to se těším. Neuvěřitelné. A kde tedy původně byl? Byl v Teslově pokoji v hotelu New Yorker. Aha. Protože měla většina Teslových vynálezů národní bezpečnostní omezení, obzvláště během druhé světové války, byl po vynálezcově smrti jeho majetek předán vládní agentuře známé jako Úřad dozorce cizineckého majetku. Toto byl podivný krok. Přestože byl Tesla národností Srb, byl už plně naturalizovaným americkým občanem a jako takový nebyl v době své smrti cizincem. Nicméně po údajně důkladném prohlédnutí věcí se všechen Teslův majetek zabalil a odeslal do společnosti Manhattan Storage and Warehouse, kde zůstal až do doby, kdy Teslův synovec Sava Kosanovič zařídil, aby bylo vše odesláno do Teslova muzea v Bělehradu. Takže když zemřel, otevřeli ten safe? Pokud vím, tak ano. Podíval se do něj Sava Kosanovič. Udělali seznam věcí, které v něm byly? Myslím, že ano, protože v trezoru údajně něco chybělo. Myslím, že Edisonova medaile a ještě něco. My víme, že v něm určitě chyběla Edisonova medaile a také klíče. A myslíme si, že možná také nějaké dokumenty, protože tento safe byl 9 let v držení válečného oddělení FBI. No, víte, jako historik vědy bych rád měl veškeré informace, než vydám nějaké prohlášení. A podle mého názoru se v této věci ještě nic pořádně nepřezkoumávalo. My tu vlastníme přes 200 000 dokumentů a příběh o tom, že pár dokumentů chybí, pro nás není zase až tak důležitý. Když jsme procházeli záznamy, tak jsme narazili na jisté nesrovnalosti v tom, kolik kufrů vlastnil, kolik jich prý dostala FBI a kolik jich prý přišlo sem. A protože sem přišlo spousta kufrů plných jeho dokumentů. Víte z hlavy, kolik kufrů tady máte? Ano, máme tu 60 kufrů. 60 kufrů? Ano. 60 kufrů? Ale samotný vládní agent nahlásil, že z Teslova hotelu vyzvedli pouze 30 kufrů. A Tesla sám tvrdil, že měl kufrů plných vědeckých záznamů 80. Mohly by tyto další nesoulady být jen dalším důkazem kamufláže? Těch 60 kufrů, které vlastníte, jsou přímo tady vystavené? Ano, kufry máme tady. Můžeme je vidět? Teď ne, zrovna jsou v procesu konzervace. Konzervace? Ano. Tak jo.
V jeho výzkumu jsou veliké mezery a když si zapisoval poznámky i na malé útržky papíru, nepřipadá vám možné, že může hodně věcí chybět? Dobře, vy jste snad historik? Ne, to nejsem. Prosím vás, a na základě čeho to tvrdíte? Kdo řekl, že jsou tam mezery? Já tedy nevím. Dovolte mi dotaz. My jsme se z některých textů, které se Tesly týkaly, dočetli, že kufru bylo 80. A kde? FBI píše o 80 kufrech, vy máte 60. A kdo to tam píše? Pochopte, byl rok 1943, byla druhá světová válka, byl zmatek. Je ta informace věrohodná? Je věrohodná? Ne, to právě nevíme, proto jsme tady, že to nevíme, jistě. Abychom zjistili pravdu, musíme udělat důkladný průzkum. Až ho budeme mít, tak budeme mít i informace k tomu, abychom dělali nějaké konstrukce. Tak se postupuje, když se dělá nějaký historický průzkum. Ano. Já myslím, že jste to řekl dobře, protože já nemám rád konspirační teorie. Mám rád fakta. Setkali jsme se s ředitelem muzea, Branimírem. Měl kolem sebe atmosféru studené války, byl vyhýbavý a nastoupil na mě dost agresivně. Bylo to zvláštní, protože byste od chlápka, který má o Teslu upřímný zájem, nečekali, že bude tak frustrovaný tím, že je nesoulad v informacích, které máme. To jsem prostě nečekal. Myslím, že nějaká fakta máme. Tesla ve 30. letech řekl ministerstvu války v Londýně, sestrojil jsem zbraň částicového svazku. Co se s tou zbraní stalo? Dobře, Marku, a komu to řekl? Ministerstvu války v Londýně. Komu? Churchillovým lidem. To bych rád viděl. V roce 1934 Tesla oznámil, že sestrojil zbraň jménem Teleforce, která využívá částicovou energii a podle Tesly umí využívat energetické rázy, které dokáží sestřelit až 10 000 nepřátelských letadel ze vzdálenosti až 400 kilometrů. Přestože byl tiskem nazýván paprskem smrti, tvrdil Tesla, že jde o zbraň, která by dokázala ukončit všechny války. Ale pokud takzvaný paprsek smrti existoval, jak to tvrdil Tesla, tak proč tedy ředitel Teslova muzea v Srbsku tvrdí, že neexistoval? Proto jsme tady, že? Chceme vidět to, co neviděl každý, a otázkou je, kde jsou všechny ty dokumenty, ve kterých je více detailů. Pojďme se podívat do suterénu, podívat se na to, co jste chtěli vidět. Ano, tak pojďme. Jdeme. Teď jsme v našem hlavním skladu. To je srdce našeho muzea. Zde uchováváme veškerou Teslovu dokumentaci. Je tady v podstatě to nejcennější, protože všechny Teslovy originály jsou chráněné. Vyzbrojeni novými informacemi z nově odtajněných dokumentů FBI vyšetřují Teslův životopisec společně s astrofyzikem Travisem Taylorem, novinářem Jasonem Stapletonem a badatelem Timem Eatonem sérii závažných nesouladů v počtech záhadně zmizelých kufrů a tisícovek dokumentů, které v nich byly. Dokumentů, ve kterých mohly být nákresy a plány čehokoliv od celosvětového přenosu bezdrátové energie až po zbraně tak obrovské ničivé síly, že by mohly konkurovat atomové bombě. Můžeme dovnitř? Jak vidíte, je to velice úzký prostor, ale nějak se tam srovnáme. Jdeme. Jsou tu všechny Teslovy dokumenty. Je tady asi 200 000 dokumentů. V této místnosti uchováváme všechny jeho originální artefakty i osobní věci. Možná byste se měli nejdřív podívat do seznamu věcí. To by bylo skvělé, ano. Možná na nějaké fotky kufru, když je sem v roce 1951 přivezli. Tady jsou ty fotky kufru. Vidíte na nich trezor a také kufry. To se fotilo, když sem kufry přivezli? Ano. Vypadá to, že byly původně nahoře. To je v prostorách expozice. Ano, to bylo. Tam jsme před chvílí byli, jasně. Toto je seznam inventáře. To je seznam, ano? Můžete to otevřít, abychom se podívali? Tak toto je seznam všech věcí? Ano.
Udělali hrubý náčrt, víte? Otevřeli ty kufry a napsali, v tomto balíčku je tohle a tak dále. Ale potom 2 roky katalogizovali všechny papíry. Takže nejdřív udělali rychlý seznam. Přesně tak. A pak velice detailní. Aha. Přesně tak. Takže jsme se podívali na pár stránek rejstříku. Podívali jsme se na fotky kufrů. To je docela dobrý začátek. Ale teď musíme jít mnohem více do hloubky. Takže na jaký dokument se díváme teď? Toto je smlouva mezi Nikolou Teslou a obchodní společností Amtorg. 1935. Ano, můžete nám ukázat první stránku, prosím. To je ta obchodní společnost Amtorg, která byla toho času pravou rukou Sovětského svazu. Poté, co v roce 1934 neúspěšně nabídl Teleforce Spojeným státům i Velké Británii, začal Nikola Tesla vyjednávat se Sovětským svazem, který mu za něj v roce 1935 údajně nabídl $25,000. Jedna strana se zavazuje, že zaplatí dodání v předstihu do 4 měsíců. Takže v roce 1935 to stálo $25,000? To je na tehdejší období ekonomické krize značná suma. Takže to mělo pro Sovětský svaz zřejmě veliký význam. Ale pokud Tesla svůj Teleforce úspěšně prodal za tak slušný finanční obnos, obzvláště na vrcholu ekonomické krize, tak jak je možné, že v době své smrti v roce 1943 žil v relativní chudobě? Jsou na tom dokumentu podpisy? Ano, jsou. Můžeme se na ty podpisy podívat? Ne, domluvili jsme se, že se můžete podívat jen na první stránku. Na poslední se podívat nemůžeme. Ne, ne. Proč se nemůžou Mark, Travis a Jason podívat na Teslův podpis? Snaží se ředitel Teslova muzea Branimír Jovanovič něco schovat? Stojím tam a zírám na první stránku. Jsem expert na rukopisy, chci vidět stránku s podpisy, chci vidět Teslův podpis. Obecně se na něj dá podívat. Může být zkoumán, nevíte, ale vyžaduje to speciální postup. Nemůžeme vám poskytnout celý kompletní dokument, protože pokud jej natáčíte, znamená to, že vyšetřujete. A Teslův podpis je na poslední stránce? Ano, ano. Aha, dobře. Bylo to veliké zklamání. Jsem tady, přijel jsem až do Srbska a chci vidět jen podpis na smlouvě a nemohu ho vidět. Je to víc než frustrující jet přes půlku zeměkoule až někam do Srbska a oni to věděli. Věděli, že jedeme až sem jen kvůli těm dokumentům a to, že nebyli ochotni nám ukázat to, kvůli čemu jsme sem přijeli, něco nám tím asi dávají najevo. Mohlo by to být tím, že je Teslův podpis sfalšovaný? Nebo to, že prodej provedl vlastně někdo úplně jiný než slavný vynálezce a ten také inkasoval peníze? A nebo se do toho vložili Spojené státy a zabránili Teslovi prodej skutečně dokončit, i když muzeum tvrdí, že má podepsané důkazy o opaku? Někteří věří, že zrovna Teleforce byl jedním z tajných vynálezů, který americká vláda chtěla z Teslova hotelového pokoje získat během dní před a po vynálezcově smrti. Asi museli věřit tomu, že na konceptu Teslova paprsku smrti je něco významného. Otázkou je, jestli se mu skutečně podařilo vyvinout paprsek smrti. Pokud ano, proč nákresy k němu někde nejsou? Třeba v těch kufrech. Asi tam nejsou z nějakého důvodu. Já si teda myslím, že je nejspíše vláda zabavila a utajila je, že se z toho stala tajná zbraň. Přestože cesta našeho týmu do Teslova muzea stála za to, odjíždějí s více otázkami než odpověďmi. Tesla do Spojených států emigroval v červnu roku 1884, což byla doba, kdy se tato země pod vlivem toho, co vešlo do dějin jako druhá průmyslová revoluce, snažila najít nové způsoby, jak generovat a využívat elektřinu. Po krátkém zaměstnání ve firmě u Thomase Edisona v New Yorku se začal Tesla zabývat vývojem a patentováním svých vlastních vynálezů. Jedním z nejvýznamnějších byl roku 1887 jeho vynález indukčního motoru, který byl poháněný střídavým proudem, namísto stejnosměrného proudu, který tehdy převládal.
ale navzdory Teslově genialitě na poli znalostí elektřiny byl vědec obdařen svárlivou a podezřívavou povahou. Během několika let si vytvořil celou řadu movitých a mocných nepřátel, včetně jeho rivala vědce a vynálezce Thomase Edisona a vlivného finančníka J.P. Morgana. Ale nedávno zveřejněné dokumenty FBI dokazují, že ne všichni považovali Teslovy teorie za přitažené za vlasy. Ve vládních kruzích byly ve skutečnosti osoby, které brali Teslovu práci velice vážně, i když veřejně tvrdili pravý opak. Tyto papíry jsou neuvěřitelné. Pokud zním až moc nadšeně, je to proto, že nadšený jsem. Toto je Trumpova zpráva. Je podepsána Johnem G. Trumpem. A tomu neuvěříte? Je to strýc prezidenta Trumpa. Ne, opravdu? Jo, je to šílené. John G. Trump. Strýc Donalda Trumpa. 45. prezidenta Spojených států. V době Teslovy smrti na vrcholu druhé světové války v roce 1943. Trump, který byl váženým odborníkem na elektřinu a fyziku, pracoval pro Radu národní bezpečnosti, což byla organizace, která se zabývala vědeckým výzkumem týkajícím se válečných záležitostí. Z tohoto důvodu byl také John G. Trump americkým úřadem pro správu cizineckého majetku pověřen, aby shromáždil veškerý majetek zesnulého vědce. Ale přestože převzal to, o čem Tesla tvrdil, že bylo 80 kufrů plných vědeckých záznamů, Trump tvrdil, že v Teslově hotelu nalezli pouze 30 kufrů a v nich, podle jeho tvrzení, nebylo nic, co by mělo nějakou významnou vědeckou nebo strategickou hodnotu. Ale jak je tohle možné? Lhal John G. Trump o tom, kolik kufrů se našlo? A o hodnotě jejich obsahu? Nebo byl nesoulad v počtech kufrů součástí nějaké složité strategie, aby se utajila hodnota chybějících dokumentů? Co ještě máte? Mám tu dokument od FBI o trezoru v Teslově pokoji. O tom už víme, že v něm byly cennosti. Včetně důležitého vynálezu zařízení k bezdrátovému přenosu elektrické energie, který byl dokončen a zdokonalen. Dokončen a zdokonalen? Ano. Kde? Tesla své pokusy s bezdrátovým přenosem elektrické energie prováděl v Colorado Springs. Tvrdil, že impuls vyslal kolem celého světa a já bych byl rád, kdybyste ten pokus zopakovali a na dálku se pokusili rozsvítit žárovky. Jistě. Myslím, že Trumpův názor, že Teslovy dokumenty nemají žádnou hodnotu, není správný. A jediný způsob, jak to můžeme dokázat, je, že provedeme pokus, který udělal Tesla. Bylo by logické, že když ten výzkum a pokusy prováděl tam, tak tam budou nějaké věci. V roce 1895 žil Nikola Tesla v New Yorku a ne poprvé a ne naposledy v jeho životě neměl moc peněz. A tak moc věřil tomu, že ho jeho žárliví konkurenti sledují, že když v jeho newyorské laboratoři začal hořet, myslel si, že to bylo žhářství. Tesla začal být posedlý představou, že přestěhuje svou laboratoř daleko od přelidněné a hektické metropole. Někam, kde by měl víc prostoru na větší a silnější vybavení. Daleko od toho, co považoval za prostředí plné zvědavců a ignorantů. Takové místo našel v Colorado Springs. Jsem nadšený, že jsme tady. Jo, tady to všechno začalo. Ano. Travis Taylor a Jason Stapleton cestovali téměř 2 500 kilometrů až do Colorado Springs. Připojil se k ním také Travisův kamarád a asistent výzkumu Kyle Davis. Takže čeho se tu snažíme dosáhnout? No, vědecká komunita považovala Teslu a jeho práci za nedůležité, ale vlastně nevíme, co dělal, protože spousta dokumentů chybí. Bylo to právě zde v Colorado, kde Nikola Tesla údajně úspěšně spoutal a zesílil elektrickou energii obsaženou v přírodě a byl schopný ji bezdrátově poslat kamkoliv chtěl. Bohužel kvůli jeho sklonům k tajnůstkářství neexistovali prakticky žádní svědkové, kteří by výsledky jeho pokusů potvrdili. Velice málo lidí jeho nápady skutečně důkladně vědecky ověřilo.
Aha. Takže budeme shromažďovat informace z rozhovorů, dokumentů, cokoliv. A budeme se snažit jeho pokusy zopakovat. Chápu. Travis domluvil schůzku s odborníky na elektřinu Justinem Hayesem a Drewem Ebym ze společnosti Applied Tesla Tech. Nazdar, chlapi. Zdravím, pánové, jak se máte? Připravují se na to, že zopakují jeden z Teslových nejodvážnějších a nejvíc průlomových pokusů. Takže co musíme udělat, abychom ten pokus mohli realizovat? Nože, my jsme s tím už docela daleko. Řekněte nám, co to tam máte? Je to pár Teslových cívek. Jak velkých? Mají asi tak 25 kW. Pokusí se za použití dvou Teslových cívek na břehu na dálku pohánět malý elektrický člun. Teslova cívka je elektrický rezonanční transformátor, který může, v závislosti na velikosti, značně zesílit elektrickou energii. To je ten člun, se kterým dnes budeme pracovat. Zvnitřku jsme vyndali baterky. A kde je motor, který ho bude pohánět? To je tady to? Ano. A tady tohle je, hádám, asi kormidlo. Tím to budeme řídit? Jo. Provedeme to bezdrátově, ale ne přes Teslovu cívku jako on? Přesně. Ideálně bych chtěl umístit přijímač Teslovy cívky na místo baterky. Ale jediné, co jsme měli, byl tento člun, který by ta cívka ihned potopila. Takže jsme přijímač dali na břeh a k bateriovému kontaktu od ní natáhli drátek. Takže energii budeme přenášet od jedné Teslovy cívky k druhé. A kolik energie si ten motor bere, když jede na plný výkon? Docela dost, asi 30 ampér. Páni, takže to vyžaduje docela dost šťávy. To jo. Musíme si dát pozor, protože tu máme jenom jeden člun a já ho nechci usmažit. Jo, mohlo by ho to vyhodit do vzduchu. Tak si vezmeme voltmetr a připojíme ho na přijímací cívku a můžeme začít. Dobrý nápad. Jdeme na to. Při tomto pokusu budou cívky postaveny 10 metrů od sebe. Vysílací cívka bude vzduchem posílat energii k vrchní části přijímací cívky a ta jde potom zemí zpátky k vysílací cívce, čímž tvoří úplný okruh. Pokud bude pokus úspěšný, tak bude energie, která bude z Teslových cívek vyzařovat, pohánět malý člun. Jsme připraveni? Připraveni. Jdeme na to. Tak jo. Je na čase si sundat hodinky. Sundám si všechny šperky a vám bych doporučil to samé, pokud nechcete, aby vás to usmažilo, jasný? Teď tu cívku zapojíme, v pohodě? Tak jo. Dobrý. Jo. Takže teď? Kolik tam je? 42, 43, 44... 44,4. Ten člun vybouchne, prostě vybouchne. To je aspoň dvakrát tolik, co zvládne. Protože měřič ukazuje, že je napětí větší než 44 voltů, má Travis obavy, že takové napětí nebude člun pouze pohánět, ale že ho vyhodí do povětří. Jo, musíme to nějak stáhnout. Buď to stáhneme tady, a nebo budeme muset dát vysílač a přijímač dál od sebe. Zatímco se Travis Jason snaží přijít na způsob, jak snížit množství energie, které míří člunu, jejich přítel Mark si domluvil schůzku s Teslovým nejstarším žijícím příbuzným, jeho prasynovcem Williamem Turbo. Mark se snaží přijít na to, jestli Tesla skutečně sestrojil, jak sám tvrdil, mocnou laserovou zbraň, která byla schopná ze vzdálenosti 400 km sestřelit až 10 000 nepřátelských letadel. Je tady otázka, jestli tu zbraň vůbec sestrojil nebo ne. Vím, že sestavil prototypy a já věřím tomu, že tu laserovou zbraň sestrojil a moc by mě zajímalo, co se s ní stalo. Oba muži si domluvili schůzku v jednom z Teslových nejoblíbenějších míst ve slavném Players Clubu na spodní části Manhattanu. Chtěl jsem vám říct o tomto dopise, který podepsal Franklin Roosevelt. Je z Bílého domu a je z 2. ledna, což je tedy z doby před Teslovým úmrtím. Prosím, zavolejte panu Nicholasi Murraymu, prezidentu Kolumbijské univerzity, a požádejte ho, aby vám podal hlášení o Nikolu Teslovi. Proč si myslíte, že se v té době prezident Roosevelt o Teslu zajímal? Tesla měl mnoho vynálezů, které by ve válce mohly být užitečné a stálo za to se jimi zabývat.
Takže když nad tím tak přemýšlím, víme, že Teslova laserová zbraň zajímala vojenské generály. Myslíte si, že je pravděpodobné, že by se někdo z nich snažil Teslovi zajistit schůzku v Bílém domě? Jistě, já si myslím, že tito lidé dokáží poznat mocné zbraně, když je vidí. Zbraň částicového svazku. Myslím, že se do toho vláda vměšovala. Když se jeho věci vrátili do bývalé Jugoslávie, lidé z politiky z nich často získávali informace, ale pak už je tam nevrátili. Pokud Franklin Roosevelt věřil tomu, že Tesla svůj takzvaný paprsek smrti dovedl k dokonalosti, tak proč o jeho existenci v Teslově muzeu v Srbsku nejsou žádné důkazy? Ukradl jej někdo z Teslova hotelového pokoje poté, co zemřel? Mohl být ukraden už předtím? A pokud ano, tak kde je teď? Pro pána, opravdu jste mi potvrdil některé z věcí, které mě napadly. Moc vám děkuji. Výborně. Kolik to je? 42, 43, 44, 44,4. Ten člun vybouchne, prostě vybouchne. Jsme zpátky v Coloradu. Travis Taylor a James Stapleton se stále snaží zabránit tomu, aby voltáž, kterou generují Teslovy cívky, nevyhodila model člunu do povětří. Pokud Travis dokáže, že Teslův experiment funguje, bude to obrovský krok k tomu, aby dokázal, že jsou Teslovy revoluční poznatky o bezdrátovém přenosu elektrické energie skutečné. Buď to stáhneme tady, anebo budeme muset dát vysílač a přijímač dál od sebe. Jo, musíme to snížit. Co bude lepší s tím, jak je cívka konfigurována? Bude lepší dát je dál od sebe. Dobře, uděláme to. Dám je trochu dál. Drž to pevně. Opatrně. Ještě trochu dál. Tým se rozhodne dát cívky o další 3 metry dál od sebe. Očekávají, že to sníží elektrický výkon o polovinu. A stačí. Myslím, že je to dobrý. Tady to bude dobrý. A člun dáme tady doprostřed. Já ho tam prostě jen tak pošlu. Kyle, a pak do něj trošku strčím. Můžeme? Udělej mi trošku místo. Jdu na to. To se ti povedlo. Koukni na to. Kdo chce řídit? Klidně já. Ty jsi dobrý řidič. Ty budeš řídit. Tak jo, jste připraveni, kluci? Jsme připraveni, nahoďte to. Tak jo, zapoj cívku, až budeš připraven. Zapojuji. Zapojeno, vše je připraveno. Tak jo, už to jede. Cívka je pod proudem. Je to na vás. Tak jo, Jasone. No tak, dělej. Pořád nic, chlapi. No tak. Už to jede! Už jede, jo! Jo, kámo. Když jsme nažhavili Teslovy cívky a ten dálkově ovládaný člun se rozjel, věděli jsme, že dálkový přenos elektrické energie funguje. Bylo naprosto úžasné to vidět. Tesla měl naprostou pravdu. Kdyby to provedl v plné velikosti, mohl možná napájet lodě na moři nebo i jiné věci, a to vše jen s bezdrátovým přenosem energie. To je bezdrátová energie. Přesně tak. Tento Teslův nápad byl naprosto praktický. Páni, koukejte se na to. Ten teďka sviští. My ten člun napájíme bezdrátově. Tohle je jasný důkaz. Bomba! Pokud byl Tesla schopen bezdrátově přenášet energii, byl v podstatě dost nebezpečný. Představte si, kolik by se mu dostávalo pozornosti od lidí, kteří by tuto technologii chtěli využívat. A to on přesně chtěl dělat. My to děláme teď. Takže Tesla měl pravdu. Vy dva Teslovy cívky vyrábíte už dlouho. Viděli jste už někdy něco takového? Ne, to neviděli. A podívejte se, na jakou vzdálenost tu energii bezdrátově přenášíme. Jo, normálně tam proudí volty a ampéry. A pořád to jede, kámo. Byl Nikola Tesla průlomovým vizionářem, jehož pohled na pole bezdrátového přenosu elektrické energie, pokud by byla použita v jeho době, mohla změnit nejen dějiny 20. století, ale i příštích několika století?
A pokud ano, tak jaké další úžasné vynálezy leží ještě skryty v jeho ztracených kufrech? Pokud jde o Marka Seifera a jeho tým, tak to, že jsou tyto skutečnosti stále zahaleny tajemstvím, jen zvyšuje jejich odhodlání dobrat se pravdy. Pravdy, která, pokud bude nalezena, může být ještě více elektrizující než jakýkoliv vynález, který kdy Tesla nakreslil. Příště uvidíte. Všechno je to jen jedna obrovská záhada. Chceme se dostat do jeho laboratoře. Co ještě bylo v těch ztracených dokumentech? Páni, v tomto městě nic nezůstane utajeno moc dlouho. No ty bláho. Tohle spojuje ztracené Teslovy papíry s vojenskou rozvědkou. Všechny ty zvěsti a bláznivé teorie. Ukázalo se, že je to pravda.